Je tu jedno dátum, máme svátek svobody. Proč se teda každý nehodí do pohody? Já vám k tomu povím, jak to dneska chodí. Dnes se u památníku každý komouš fotí. A co my s tím uděláme po 30 letech? Nezbývá ti nic, než už to nechat na našich dětech. Co oni s tím však udělají, když kvůli pičovinám vyvadějí? Že tu kdy nějaká revoluce byla, věděli by, kdyby jim tehdy nohu střelila mina. O dítě by přišla skoro každá mamina. Nechápej mě špatně, nepřeju nikomu nic zlýho. Jen kdyby pár mladým při tomu střelili libido. Možná by se stalo, že bych třeba půlka toto datum znalo. To potom u nás by jinak vypadalo. To potom u nás by jinak vypadalo. A tak si říkám, že je špatně, že to bylo tak měkký. Mladí si toho nevážej, víc jich zajímají kerky. A staří komouši mezi tím vyměnili stoly. Přestali se bát, že by jich byly masový hroby. Dneska už se od lidí nedočnají žádné zloby. Je to dobře nebo špatně? Mnozí si situaci vybavují matně. Zbytek ti to nepřiznají, byli ve straně. Nesítí se trapně, znám z vyprávění, jak to bylo krčit hrbem, aby ti děcko studovalo. To je pak pochopení, že hrdinů ubývalo. Nechápej mě špatně, nepřeju nikomu nic zlýho. Jen kdyby pár mladým při tomu střelili libido. Možná by se stalo, že bych třeba půlka toto datum znalo. To potom u nás by jinak vypadalo. By tomu ale pravidla dala, kdyby půlka lidí za vlast tenkrát pochcípala. To by dnes už nebyla žádná KSČ strana, u výročí by se to nehemžilo agentama. Nikdo by nechtěl opakovat takové drama. Co já nenávidím, tady ty online bojovníky. Většina z nich se nebrodilo bahnem pokotníky. Zeptej se vukovarskýho veterána, co to bylo dožít se rána. Na jeho místě by schůlený křičel máma. Tam ta revoluce byla pro mnohé rána. Nechápej mě špatně, nepřeju nikomu nic zlýho. Jen kdyby pár mladým při tomu střelili libido. Možná by se stalo, že bych třeba půlka toto datum znalo. To potom u nás by možná jinak vypadalo. Špatně, nepřeju nikomu nic zlýho. Jen kdyby pár mladým při tomu střelili libido. Možná by se stalo, že bych třeba půlka toto datum znalo. To potom